Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Diablo 2 Resurrected. Doufám, že si videjko užijete, počilujete, zaspomínáte, protože je to old school klasika. Doufám, že se vám videjko bude líbit, nezapomeňte hodnotit, komentovat a enjoy. Emerald. Tak, co bude dole? Lejda mi říká, I feel much stronger. A já si říkám, to zase bude stát od něco víc tě oživit. A zase padlo houby z ty zlatý bedny. Se není, že jsou tak naštvaní. Mají tam houby a ještě... To jim chceš čmajznout. A, breastplate. No. Já se potom podívám. Jestli najdeme portál. No potom jak budou svitky na identifikaci přesně tyhle. 65. 84, dobrý. Tak to je minus jeden ring mail. Tak, mrtvola. Pojďte ven, kostrovně. Jo, a teďka on na mě dýchne. Poison a nic. Přestojím to a nemám s tím problém. Ani nepotřebuji antipotku. Blbý, že ty prsty něco padej, tak stojí totálně za houbelec. Přetáčet, ne? Já je přetáčím, jo, ale i stojí za houbelec. To asi to ještě nepotkal dobrý prst. Já jo, ten od tebe. No, ale to je na tebe prstý někdo, jinak je to prostě nepoužitelné. Tak na mě jako... Attack rating maximum stamina lightning resist 21% fire 10 lightning radius, to je na assassinku. I když ten raid by to chtělo větší, no. To je maličký tohleto. Tak můžeme jít na bosse. To se ničemu divit, když čukl se jak čarodějce. A tak jako čarodějku, já už jsem jí hrával kdysi, ale ne tady tam byl. A docela se mi to líbí. Ona je ze začátku slabá, ale pak, když ji postavíš, tak to prasí strašně. Není slabá, má limit jak prasí, ale to je na odolnosti, odolnosti. Tak jako ono se ke mně nic nedostane. Ale ale je fakt, že mám na sobě furt ty věci, co mi padly na začátku. Jsem zatím nebyl.
Michal? To? Ale jo. Miráž. To sami incoming. Vlci žerte. To nejde ani projít skrz ně. Mi chybí žer. No to taky, ne? Volge, co? To je to Volge. Aha. Kopí. No, ruční taká píka, no. Tady se to pěkně rozvětluje. Trošku zrychlíme, jen to tam hodím za prdel. Identifikační svítek, šup, jedna strange fire resist plus 5, ohoho. Okay. Skládá, jak se tomu zachce. No. Tady všechno žije. Už mám dojem, že tady už budeme zapíchávat. Ne. Dobrý. Dlouhá cesta. Já.
Nice. Ale to taky celkem plný. Na. Je to spojený. Hezky pěkně. Ohoho. Ty vole. No, potěš. Co zvedáš? Level up. It's what? Oh. Víš, že si lení potek. Ale proč normálně do školy? Zvednu to slunko. 46-41. Fire resistance 77%. 75 je max. OK. Až 4 lightning damage. No. Dobre. Zvedneš to, máš na to místo? Ne. To je jednoslotový. To. To je jednoslotový. Jo, ten charm, já myslím, že ukazuješ to brnění. Ne, ten charm. 4 do fire. To se hodí.
No 73 na fire, takže prakticky ten míst dělat nebude. Já 75 teďka s tím. Mhm, to je max. Takže můžeš mě třeba, nevím, 77. Já mám teď možná počky za tu auru. Jo, asi jo. Dobrý, fakt to skvěle nic nedělá. Jsem mu musel dát normálně i flašku. Chudákovi. Vykašlá to, jdu domů. A jo, to bejvá. Máš jenom na fire nebo na všechny? Na všechny. Tak to je hodně dobré. A je to... Reset all plus 19 na 120. Jo, tak to se šikne. Pěkný průchod. No a stejně půjdeme do města a budeme tam brát tu stavku. Vezmu stavu, potom píchnu do toho, takže... To je co, jak... Já docela hodně velký labirint. Bude tady hodně blesku, jo? Umíráš? Jo. Tři vlci minus. Prý randál. Tam něco ještě je vzadu? Jo. No, ne. No, protože tam byl jeden ten, co mě furt zvedal. Aj, zl. Rád jsem ho neviděla přes... Samozřejmě jde na ryu a já to vychlastám zase, on mi tam když chci vyvolat Haverana. Fajný.
Hm, tady to je. Tak, šup do města. Vezmu stavku. Já si jdu se pro týpka. To skonvertuju pak. Lightning 14, 75 atak. 63 atak rating. Atak rating máš na zemi. Nevím, jestli máš nějaký podobný lepší, nebo tak. Na 75 už docela poznáš. Fire Resist 12, Poison Length redukce. Pade. Ten se dá, jako 12 do rezistu, do ohně. Prsten, já mám 90 na atak plus další věci k tomu. Jo, mám právě 95, tak jsem to dal bokem. Flašky. Větše chtěl asi hodně. Vidím, že tady budu asi hodně chlastat manu. Mám tady nějaké ty malé ještě. Ne. Okay, já jsem ready. Jo, já ještě teda zkusím pro toho týpka, jestli bude mít nějaký lepší brnění. No, jsem zdravý, jak dlouho ten mi přežije. To jako asi ho nebudu stíhat healovat. Budu rád, že skáču do portálu. Měním mu 40 za 91, to by mohl chvilku dát, ne? To měl celou dobu 40? Chudák. Ano. Jsem tam. Hele, můj má 89. Takže technicky by mohl. Bye bye, Holly. Čau, čau modra, vítej, akorát na boss fight. Lavrasha Chamber, no, to bude prdel. Šibrovnic. Pohoda. Hm.
Jenom stojím a vyvolávám vlka za vlkem. No tak jako trochu píchám do zadku. Falšion, heraldický štít. Crystal Sword. No, hele. Impossible. Já tam mám tohle. Gale Mail Flayer, to nevezmu, dobrý. Tak, jsem zvědavý, co to bude zač. Quest complete, explore tower, Russia tomb. Tam jaký svítí. Tak. Aha, to ještě má dveře. Ano. Jsem nějak zapomněla za ty roky. No, musíme tady za tyrálem na pokec. Greetings. I thank you for my freedom. To jsem nechtěla. Ty už jsi ve městě? Já jsem to omylem portla, no. Protože se mi to přímo postavilo do cesty. To se tohle ti nastavíš. Než to doma něco odstavíš. Cesta polota. Nepovídej. Já tam mám. Tak, loot golem. Jup. Tak. The Archangel Tyriel was the one who gave the Soul Stones to the Herodrum 260 years ago. It is highly unusual. This is terrible news. Bale is in possession of one of mankind's most powerful mages, and the Lord of Terror. Oh. Jo, pěkné to věci. Jerhyl, jasné, Jerhyla vezmu potom. Paladin only. Škoda. Cold resist, lightning resist, fire resist, poison resist. Tak čovíčku, tebe si dám do bedny. 3-14. Taky tu hendla pěkná. Barba a... hodně mi to stáhne rezisty. Ale damage pěkný. Šup to do bedny. Good evening. Greetings. You have proven to be the greatest of heroes, and I... This is a serious setback. It is most unfortunate that Tal Rasha has been consumed by Bale's destruction. Všichni ryze nadšení. Need some help? Aha, ten na to dlabe. Dobře. Greetings. Tomuhle je to taky jedno. Have done very well. Few could have come this far, let alone discover the true tomb of Tal Rasha. Unfortunately, I... Ok.
Každopádně tady to aktuálně pro dnešek zapíchneme, doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr, like a na viděnou u dalšího videa.